Vážený pane starosto, my podaný, ale veselý lid Koštický jsme se rozhodli, že dnešního dne oslavíme konec masopustu. Celodenní remendou po psi. Za doprovodu veselé kapely. Večer budeme pokračovat oslava na sále kulturního domu. I vás tímto zveme a žádáme, abyste náš masopus povolil a vhozením do každé z našich kas tak slavnostně zahájil. Děkujeme medvědi, medvědář a lid obecný. Já vás dneska vítám, samozřejmě v tuto chvíli povoluji a předávám vám obec k masopustnímu reji. Doufám, že to všichni přežijete ve zdraví, ne jako já v loni. Přijďte s mírou a všichni se zdraví, vraťte aspoň sem do hospody. On všude není ten mír. Takže na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví. Thank you.
Oh.
Tak si houknou, chlapci. Jo, jdeme dál. Mňam, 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 mňam.